kdyby se ti, ty vole, do toho podařilo zamíchat i toho červenku, tak máš u mě na stole 20 kilo hrušek českých, vole. Ty jako myslíš dal červenku i červenou? Tak, tak, vyčervenit ho, aby na jaře nenastoupil na pole. Jo, hele, a stav se za mnou taky, ať máš na kafičko na Velikonoce, vole. A zraděli starosty válku, hele. A zařídím to s šéfredaktorem, jo? Jo, a tomu věřit, no. Že pro něj mám taky 10 dní, jo? No, to... A kapřici, že už jsou ve vodě. Divadelní soubor Rynárec pro své diváky letos připravil hru Josefa Štolby Vodní družstvo, což je klasická česká komedie, která 100 let starým jazykem mluví o zcela moderních věcech. Hra, která byla aktuální už koncem 19. století, se velmi dobře hodí i do dnešní doby, ve které se často setkáváme s korupcí, pokrytectvím, prospěchářstvím a mafiánskými praktikami. No nádhera. Nemá to chybu. A nejlepší na tom je propojení současnosti s minulostí. To prostě se jen tak nevidí. A v dnešní době, obzvlášť v dnešní době, je to strašně prostě odreagování a nádhera. Nemají chybu, jen tak dál. Chodíme sem každý rok. Se mi hrálo pěkně. A vymýšlíme neustále nový a nový kousky. A podle čeho se rozdělovaly role? Jak to, že vy jste dostal ženskou roli? No to se zeptejte pana režiséra, ale asi tušil, co dovedu. Znám je tak, co v nich je. Když tam vyjdu s těma mýma krásnýma dcerama, tak se lidi začnou smát a já musím přestat mluvit a tím pádem potom zapomenu, co mám říkat. Jo? To je takový jako docela nevděčný, ale jinak jako bylo to super víno. Ono, když to člověka baví, tak to jde samo do hlavy. Ono na to žádný recept není, prostě tam musíte potom vplout a většinou tady mám trému a pak, když tam člověk přijde, tak ho to tak nějak z něj spadne, no. Už jsem v důchodě a vychutnávám si to a je to bezvadný. A... Já jsem Ochotníci poctivě nacvičovali 4 měsíce 2x týdně. I 3x někdy. A když, jak říká režisér, lezou tlustý do tenkejch, tak i 5x. Tak já letos hraju 20. výročí, tak si myslím, že to režisér udělal kvůli tomu, aby mi udělal radost, takže mám prakticky hlavní roli. No. Dneska se mi hrálo super, jako každou sezónu. Role si myslím, že byly ušity všem na míru, takže si myslím, že to dopadlo skvěle. Já se text vůbec neučím. Já se to naučím až tady na zkouškách, takže já do knížky vůbec nekoukám. Režisér na mě potom řekl samozřejmě, že už desenkej douzkejch, ale... Hod se to učím až tady prostě na zkouškách. Jaké myslíte, že musí mít herec vlastnosti? Dobře vytrénované tělo, nervy, s kterýma nic nehne a dokázat všechno na světě. Pane inženýre, co se to tu děje? Od rána samý křik. Ale váš... Můžete se se svou rolí stotožnit v normálním životě? Ne. No, když hraju tuhle, tak většinou už pár let mám takovýhle tyhle ty role těch naivních husíček. A to nejsem, to opravdu nejsem. O oblíbenosti Rynáreckého divadla vypovídá i to, že vstupenky na všech 18 představení jsou již vyprodané. Moc krásný, my chodíme každý rok. Bylo to nádherný, tak jenom bych jim chtěl popřát, aby se jim do dalších her dařilo prostě perfektně a aby bavili diváky, jako bavili dneska. Chodíme sem každý rok, takže určitě nevynecháme ani příští rok. Máme všechny představení vyprodaný, akorát v Pelřimově teď pojedeme a tam předprodej teprve začne, jak to dopadne, nevím, ale jsem rád, lidi se baví, takže já jsem spokojený. Ti, kteří by chtěli Vodní družstvo v podání Rynáreckého souboru shlédnout a nezakoupili si včas lístky do Rynárce, mají ještě možnost přijít 15. a 16. dubna do Městského divadla v Pelřimově. Černou kovásu na prv...